Se jezdí na nějaké kategorie, třeba mi
že dneska strici jde na kategorii do 16, se dvou litrů do cíli a na cilindry. Jak to jsou tak strici? Jde se zhruba pět kategorií, ale dneska tady uvidíte dvě, vlastně ve třídě speciále do 600 kubíků a přijdu volnost, která není povrzená. Závodem začínáme? Ne. Takže závody Dragstru jsou tady právě teď pro vás na Matador Dolí Party 2005. Start Dragstru na Matador Dolí Party 2005 je tady. I'm about to pass out, but when the night is over, I'ma be the last out. Sweat pouring in my eyes, vision to blur. Even though my eyes is closed, I see visions of her. Un besito, mama, en mi boca. Estoy bien, living la vida loca. Heart jumping and popping, it's about to pop. But don't tell me nothing, back up. Přišli právě včas? Šrot party.
powtórne. Yeah.
Thank you.
neznamená vůbec nic, každý se může vyzkoušet.